že zdrž, čověra, dneska tady máme trošku speciálné video ze speciálné hry, no ale šperty si otevereme až kalendář. Dneska tu mám šesté okénko, ty bylo také vysoké. A je tam jakás... Čo to ryti? Díme na to. No to protože tato hra sa odehrává v Bratislavě. No, díme hrát. No, tu máš ovládání. OK, jdíme tady taxík a já to, že jsme v pěté žálky. Dobré, a tu se něco stane, alebo jako len tak, ale kávo, co si hen ty vole, normálně, hen je Bratislavský hrad, tu je Incheba, hen je UFO, kávo, normálně. Něco děje, objednávka. To, co je, co říkala? Něco, prosím, pojď s tím kompasem. Tak mám kam, doleva, alebo rovno, tady, rovno. Joj! Ty magore, ty! A tady! No kašš, ty čeká ty pek už. Dobre, má si s tým nedali prácu, kam si animácia toho nasupovania. No, a zas kompas. Ideme. Rýchlejšie je to vybavené. Čo dobre? Dávam sa na príhovor do nejakej školy pre tých nevďačníkov. Pre tých nevďačníkov. Rozumieš tomu? Dali sme im školy. Vzdelanie. Učebnice. Mm-hmm. Ale to je tak, keď dáš niekomu niečo zadarmo. Prestaň si to vážiť a berie to ako úplnú samozrejmosť. To počme tak vypraviaš. A aj. Oni si ešte budú klásť podmienky. Čo robíš, debil? To je komické. To už kde sme, aby deti rozhodovali o tom, kto má byť. Keho? A kto nie. Bože. Bože. To čo si spravil? Požratý. Sú to nenávke časy. Štátny majetasy. Robotnícka trieda, socializmus, potrežiť. Čo sa stalo? A nás je viac. Asi viac. Tu majú kusov. Si slepý? Jaj, bože. Dobre, táty. Vieš, že celá táto zbúra je pokus o prebrať dámy. Čeho? Nám zobrať našu vlast. Prebrať môžu. Vlast? Somár. Somár. Neviem, čím všetkým. Pane bože. Ty oče mi tu stále proste aj pravia, však dobre. No, dí. Lukáš. Co včil? Má sa čekať na to, je mi sa nejaká oné, hento, toto, hlásení. Ukáž, môže byť. Starého mesta. No ty vole, kámo, to si vedaví, ty vole. Na druhú stranu. Na tú krajšiu stranu Bratislavy. Do ryti. Petřelka je nádraží. Ty vole, hej, nejaké. Som aj nevidela. Joj, ty magore. Ježiši Kriste. Ne, temu drbe. Já jsem se na cubel, ale okej. Okay. No, jde. Tybě, co je, prosím. Někam k čemu? Na náměstí. Nevíš, že to všechno je eštebák. Je eštebák. Když vytrváme, to ještě sám slobodíme. Teď už len to, co se děje v Prahe, nemám šancu pomáčit ústat. O čo tu ty lidé prostě vyprávějí? Do ryti. Armáda. Gávno, díme, ukáž. To mě zajímá. Neufo. Ne! Volá Čepeši. A hovno tým bagore. Tady si zeberš to profický taxík. Ty vole! Kámo, co si ty vole, normálně stačí to už. Počúvaj mňa na to, ty vole! Co robíte vy magory? No vy ste sprostí. Uhni! So štvoročnou dcerou. Uhni! Temu drbe takej hry! Joj, dávajte prosím pozor. Joj! No joj, dojeli sme ty, co temu drbe? Vyslobodiť auto, ja na to myslím, takú sračku postihnutú. Ježiši Kriste, drbe temu kompletne. Jaké penkre tu vyhrávajú, prosím ťa, jaké rádio. Ty vole, ale uhni do ryti. Ukáž. Asi sme dostali šmík? Ale nedostali. Ale hodno aj bavené tým magore. Ty tak víš, ty. Co ideme? Tamato? A co máš za problém, že ideme tamato? Kali by si chceli tým magore. Joj! Čo robí? Ježiš, to je sračka, ale ty pochybuj ty, kemu pochybuješ ty. Ja vím presne, co chcem robiť, co robím. Aha. Ale. Ale, ale.
A nic si nezbírá, vy magory. Ale co robíš? Čo jsme chytili šmík, takovou saračku, ukaž. Doprava tak sem, ne? Kde mám jít? Stále to ukazuje doprava. Ježišmarja, tu se strepe, to tady tady vypadá takto? V realitě? Co? Kde zas mám jít? Já se tu neorientujem. Jakože, já nemám šajnu. Aha. Joj! Nestalo, taká možnost tady není ty. Špina. No, aspoň došli. Ale nedošli. Tady to jsme ještě nešli. Tady to jsme, tu se ještě nešlo. Počkej. Však to je tá hen. To je tá univerzita, ne? Najlepší tu. To je tady hned takto. Však tu jsem už, ne? To je náměstí. Občanské slobody sa dnes nádherne druží sloboda ducha, ktorá nám bola tak dlho odopieraná. A dnes sme ju konečne našli. Vytvorte koridor. Záznamy rozhlasu rušeného štátnymi zložkami štáty Československého rozhlasu usilo. Veľmi umieranie. Repliky člena komunistické strany Česka jsou čerpané z reálných vyjadrení vtedajších vládných špičík. Študentské příběhy jsou prebrané z popovědy účastníků dnešní revoluce zveřejných v rámci projektu Tváre slobody. Projekt Tváre slobody vzniknul toto na začátek. To doufám, že to je začátek toto. Hotovo? To je všecko? Euro jsem za to dal na Steamě. Dobré, taká krátká parádná hra. A to vše, pojďme se o dalšího recenzí, čus.